Tak, čekáme tu ještě 40 sekund, než to začne a já si tady tak nějak zatím proskoumám, co tu máme. Počkej, tam byl nějaký, myslím, achievement na to, aby stun the enemy. Tak já to zkusím, já zkusím stun gun. Už ho mám vybraný. Jo, zase, že jo. A co si udělá, oddělám. Mám se, já nechci kulo, level 20, aha. 32. You play, nasrát. No já jsem rozhodně slíbil, že budu hrát za toho, že jo. Za inženýra teďka. Takže, ty 4 body. Mě nějak netrápí. Ty nepoužitý 4 body. Inženýr, ten má senzor, má tu kameru. Nebo dva senzory a kameru, aby byl úplně přesnej. Takže uvidíme, jak mi to půjde s inženýrem. Promovaní inženýři. Sinus, cosinus, deskriptinus. Promovaní inženýři. Kdo je tu inženýr, ať, kdo je tu bakalář, ať s námi zpívá. Promovaní bakaláři. Sinus, cosinus. Inženýr. Zkusím i toho scouta nakonec. Co on má? M110, to je myslím sniperka. Ale budu k vám 100% upřímný, myslím si, že se sniperem nedokážu zabít fakt nikoho. Jo, to je ta první mapa, co jsem kdy hrál. Nebo tuhle mapu jsem hrál hned jako první, co jsem se napojil do hry. Escort H. HVT. A já budu drsný, já půjdu prostě tudy. A to je u nich, co? To je bullshit. Myslím, že tam někdo je. A já jsem mu netrefil. Fire, vole! Sensor deployed. Schovej se. Jo, on je tam, aha. Můžu být pod palbou, když jsem takhle schovaný. Zkusíme. Au. Jo, do boku, no, to mě mohlo napadnout. Že asi nebudou blbí a nebudou chvůr chodit zepředu jak šulíni. In combat. Yeah. Tak tady, no. Musím taky obejít, když moc nevím jak. Teďka třeba by se mi hodila ta sniperka, i když pochybuji, že bych dokázal tak rychle zamířit na ně. Ale on je tam nahoře. Vidíte ho? Jo, skvělý, jsem pod palbou, ve. Ani bych cokoliv udělal. Nevím, kam poběžím. Proto jdu tudy. Jo, vlastně tady je ten vlak. Jump, pro boha. Teprve až tady je akt. Telkill. Boom. Cože za to jenom 50 XP bodů? Objective failed, no tak jako. Zabil jsem ho nebo ne? Hej, ale tohle je fakt bullshit, jako vemte si, já mu dám stealth kill, jo. A za to dostanu 50 XP bodů. Kdybych ho zabil normálně. Oh. A sestřelil ho. Tak za to mám 75 XP bodů, tak jako WTF. No ten dement tam bude čekat, co na mě. Blbě, že mě půjdu dozad. Doufám, že to je flash, no. Lol, kill assist, fail. Aha, tak to byl ohnivý. Aha, jo, to je morta. Tak to jsem netušil, taky granáty tu jsou. Huch. Kdo po mě střílel? God damn it. Get in the cache, cover me. Ten nevím, sakra, když jsem začal natáčet, to je trochu blbý. No co, když tak to střínu ručně. Au. Ještě no, jako na PC.
Největším mým týmu jsou snipeři, jo. S těma sniperkama mají všichni, jo. S nich tak posraní, jo. Jsem nenápadnej. Tak radši sprint. A já jsem si poškodil na nose. Ten nevím, jestli ten můj žije nebo ne. To se mi právě nelíbí. To byly snad moji oba dva. Vím o tom jednom, že byl můj, ale o tom druhým nevím. Hleme se tady frajírek. Já mu zkusím dozad. Je zajímavé, že dostávám i míň XP bodu za to reinforcement. Nebo za... No ale ne. Ten měl být můj taky. Protože předtím jsem si dostával 37, tak možná, že Rifleman má víc bodů, jak víc XPček za to. Frag out! Nevím, teď možná haluzu. Ale mám takový pocit, že jsem dostával za to 37, za ten Fire Res. Jakože Fire Squad, Resurrection nebo Resupply, nebo prostě jako mobilní spawn point. Já nevím, možná mám halušky. Ale jsem si docela jistý, že nemám halušky. Tak. Yay! Jo, to přicházíme do prdele. Co tam děláte, vole? To je skvělý, no. Ještě hodíme druhý sem. Omega, to je neprostřelitelný. Ach jo. Ale tam je někdo. No a kdybych já se uměl trefit, tak bych ho i měl. Man down? Boo. Ale to je chujový, co dělám, pro boha, teď... Bylo jasný, že se takhle vykloní a urve mi. Já tam stojím jako debil, ty. Já tam stojím úplně jako retard. Ach jo. Bylo, tohle bylo totální selhání mozku z mé strany. Totální selhání. Tak jo, zaber to, kámo. Uf, to byl on, ne? Ty bylo třetí ostatní, co měl zbraň. Oh shit, rychle pryč. Já nemám asi moc života. Tam totiž někdo běžel z těch schodů. Mane, tak když hážu já senzor, tak tam nehož další senzor, ne? Ty vole, zapni mozek, pro boha. Jo, skvělý. Dobrý granát, mimochodem. Takový jako taktický. Tak tam prostě nechoď, ne? Aha, to asi už vím, co to je zbraň. Je tady za tou stěnou. Ty vole, vystřelil ten on je mrtvej, ho. Jo. A jo, já jsem ho zastřelil, čověče. Cool. Já jsem zabil dva? What the fuck? Jediný vysvětlení je, že by se tam někdo za ním resnul. Mimochodem, resnul by mě nějaký čurák, nebo jako tady budu ležet jak dement? Budu ležet, no, tak jo. Ho.
Tak teď snad to uvidíme. No asi fakt jsem mu dal, fakt se tam někdo desnul, já jsem mu dal hlavu hned. To je moje jediné vysvětlení, jiný nemám jako. To je zvláštní. No, nebo spíš překvapující. Jeden senzor. Tak a teď tady fire prostě nestojí jako kretén. Dobrý. Ale tam je dole někdo. Headshot. To neprostředím. Sensor deployed. Já tam mám totiž i ten, to jsem vám neřekl, já jsem si tam dal laser. Už. Já jsem si dal tady na ten samopal laser. A teď jak se dívám, tak ono to skutečně funguje, ale ukazuje se jenom v tu chvíli, kdy fakt zamířím jako přes ty mířidla. Kde to jsem? Jej, tady když zamířím takhle. Ne, tak to jsem neukazuje. Au. Tak nevím teda. Pak jsem zmaten. Fire, seš mimo. Tam někdo je. Ale nevím, kde je sakra. Vím, či jsem. Jo, tady. Už ho vidím. Tak vykoukni. Já se prostě nemůžu z... Tam je další. Zkusím takhle. Aha, dobrý no.